Víš ty vůbec, kolik je na světě krásných ženských? Se podívej na ty její prsa. Taková dobře provedená nevěra. Zachránila nejeden vztah. Nevěra dělá zázraky, dokud se neprovalí. Je to chlap, no, co chceš? Má mezi nohama kompas, který mu ukazuje směr. Neboj, mám to pod kontrolou. Muži v naději. V neděli večer na Nově.